vyrozuměná, že prostě ve 13.30, že tady máme být. Ne, protože samozřejmě vám k tomu můžeme poskytnout ještě nějaké další informace, aby to proběhlo. Další informace poskytnete tím, že nás někam posadíte, nalijete vám skleničku vína, přinesete popelník a kdybyste byli jo, Hochwegig, tak je hezkou dívku, abychom se na ně mohli usmát, jo? Hele, to od vás neočekávám. Vezmi si třeba takovou kategorii, jako jsou roztleskávačky, které jsou placené. Já představ si, kdyby na meeting prezidentských kandidátů přišlo 60 dívek, jo, a mávali a tleskali, jo. Byli v tričku a... Ano. Třepetalky v ruce. Tady to chce daleko civilnější kampaň. Když se mě lidi ptají, koho teda bychom do druhý kola podpořili, my mlčíme jak indiáni, prostě nebudeme nikomu, nebudeme preferovat. Pan Zeman se snaží na nás tlačit, abychom poškozovali Fischera v žádném případě a ostatní. Takový, že žádný věci nemůže docházet, my máme jedinýho kandidáta, podporujeme našeho kandidáta a po volbách budeme podporovat budování suverenity. Že jsem degenerovaný. To jsem opravdu od roku 48 a přiznávám, že třeba až do puberty je to strašně obdobně. Ze mě strašně, se to není pravda, tolik kantonů nám to flouká. Ano, byl jsem dlouho stále zakomplicovaný, ale naprosto. Ne, to je pro dítě, když mu vtloukáte v věku 8, 9, 10 let, že je degenerovaný, tak to zanechá své stopy. To ještě fakt nervák, jo. Protože vydat zemi někomu, z koho jsou vlastně, z jehož politiky jsou lidi takhle frustrovaný, to je ta frustrace, není stará, nemá kořeny 2-3 roky starý, to prostě je někde z oposmlouvy. My to vidíme prostě, jak jezdíme na to Vysočinu, no, jak se, jako jak ty lidi přemýšlejí, jo, to je prostě děsivý, ne? Děsivý, jo. Já budu volit Bobošíkovou, protože je to pěkná ženská. No jo, Já jsem říkal, a ten zas vypráví dobrý fóry. No právě, je takový ten prostě český křupan, že jo.